Takže já vám přeju dobré odpoledne a v rámci své krátké přednášky bych vám chtěl nějak vysvětlit nebo naznačit, co, jak a proč to dělám. Konkrétně jsem si připravil přednášku, kterou jsem pojmenoval organocinčité fluoridy jako účinná fluorační činidla. Touto oblastí organokovové chemie se zabývám v rámci své vědecko-výzkumné činnosti na katedře obecné a anorganické chemie. Takže čím se tedy konkrétně zabývám? Já už několik posledních let se soustavně věnuju přípravě a studiu struktury a reaktivity vybraných takzvaně CN chelátovaných organocinčitých halogenů. Jeden konkrétní příklad nějakého obecného organocinčitého halogenidu, v tomto případě CN chelátovaného organocinčitého fluoridu můžete vidět zde. Otázka je ta, proč se používají organocinčité sloučeniny, respektive organocinčité fluoridy, jako alternativa, řekněme, k běžným fluoridním činidlům. Já bych začal tím, že zhruba v 90. letech bylo zjištěno a popsáno, že některé organocinčité fluoridy lze s výhodou použít jako velice účinných fluoračních činidel. Jako příklad mám zde uveden trimetyl s cínfluorid, případně toto takzvané Gingrasovo činidlo. Asi o 10 let později, v roce 2004, byla na katedře obecné a anorganické chemie připravena a charakterizována tato konkrétní sloučenina. Jedná se o triorganocinčitý fluorid, který obsahuje jeden takzvaný CN chelátující ligand, který vidíte zde. No a jaké jsou tedy ty výhody konkrétně tohoto fluoračního činidla vůči, jak jsem říkal, v uvozovkách běžným fluoračním činidlům? Tak tato sloučenina je prakticky netoxická. Je velice dobře rozpustná v běžných organických rozpouštědlech. Další výhoda je ta, že po provedení vlastně toho jednoho fluoračního cyklu lze tu sloučeninu znovu izolovat a recyklovat, což znamená, že opět můžeme jednoduše připravit vlastně tu aktivní formu. Další, co bych jako podtrhnul, co je velice, velice podstatná výhoda tohoto fluoračního činidla, je to, že práce s ní nevyžaduje žádné speciální laboratorní vybavení. Můžeme pracovat v normálních skleněných baňkách a nehrozí, že by došlo k nějakému leptání toho skla nebo podobně. Tak dále bych ještě jenom upozornil nebo tak jako zdůraznil, že samozřejmě v dnešní době je komerčně dostupných mnoho fluoračních činidel. Tady jsem vybral konkrétně dvě, Select Fluor a Dust, ty samozřejmě jsou založeny na, vidíte, organických, vlastně organických sloučeninách. No, teď bych se maličko věnoval syntéze těchto sloučenin, znamená, jak se tyto sloučeniny připravují. Konkrétně příprava tohoto triorganocinčitého fluoridu je velice jednoduchá a vychází z toho, že mám tento výchozí CN chelátovaný dibutylcinčitý chlorid, který reaguje s nadbytkem fluoridu kyselného v bifázickém systému éter voda a dostávám požadovaný organocinčitý fluorid. Výtěžek této reakce se pohybuje v rozmezí 90 až 95%. Tak a teď bych rád vysvětlil, proč zrovna tato sloučenina má tak vynikající vlastnosti a právě používáme ji pro ty fluorační reakce nebo pro ty fluorace. Rentgenostrukturální analýzou bylo zjištěno, že díky této tzv. Intramolekulární koordinaci atomu dusíku k atomu cínu dojde k prodloužení vazby cín-fluor, a to až na 2,08 angstrémů, což je asi o 0,1 angstrémů víc, než je běžná terminální vazba cín-fluor. A právě toto prodloužení této vazby umožňuje prostě využít tuto sloučeninu jako vysoce účinné a selektivní fluorační činidlo.
Tady jsem si připravil takové shrnutí, jaké substráty, řekněme, lze tímto způsobem, respektive použitím tohoto fluoračního činidla, připravit. Takže obecně lze říci, že můžeme připravit sloučeniny, které obsahují jednu nebo více vazeb křemík fluor, příklad je zde. Dále lze připravit sloučeniny, které obsahují vazbu fosfor fluor, příklad je tady. Povedlo si připravit i některé sloučeniny, které obsahují vazbu uhlík fluor, takže tady vidíte například nějaký benzoyl fluorid, případně lze takto připravit i takzvané fluoroformiáty. No a co bylo velice zajímavé, tak jsme zjistili, že tímto stylem nebo tímto způsobem lze připravit i fluoridy některých přechodných kovů. Tady bych jenom rád tak jako demonstroval tu účinnost toho našeho použitého fluoračního činidla. Vidíte, že ty reakční podmínky jsou relativně mírné. V podstatě ve všech případech stačila laboratorní teplota a reakční čas se pohyboval od několika minut do, dejme tomu, maximálně jednoho dne v tomto případě. Já jsem se koukal do literatury, respektive v literatuře jsem našel, že pro přípravu této sloučeniny s použitím jiných fluoračních činidel jsou ty podmínky potřeba daleko drastičtější. A co si tak pamatuju, tak pro přípravu, respektive pro dosáhnutí rozumné konverze, kterou v těchto případech já jsem měl vždycky prakticky kvantitativní, tak tady bylo potřeba reakčního času 14 dní, přičemž ten systém musel být zahříván asi na 90 stupňů. No, takže tady můžete porovnat, že prostě opravdu toto fluorační činidlo je vysoce účinné. Takže ze 14 dní, ze 2 týdnů se ten reakční čas podařil zkrátit až na jeden den. Druhou sloučeninu, kterou bych tady tak rád jako vypíchnul, kterou se mi podařilo připravit, tak je tento, řekněme, obdobný diorganocinčitý difluorid. Připravil se jednoduše reakcí tohoto odpovídajícího CN chelátovaného butylcinčitého difluoridu s dvěma ekvivalenty toho fluoračního činidla. To rozdělení té reakční směsi je velice jednoduché, protože tento vypadá jako nerozpustný polymer, který se pouze proměje nějakým hexanem, tím pádem dojde k odstranění toho vznikajícího CN chelátovaného dibutylcinčitého chloridu. A dostávám tedy čistý polymerní fluorid. Struktura tohoto polymerního fluoridu byla potvrzena pomocí rentgenostrukturální analýzy, přičemž bylo zjištěno, že tato sloučenina krystaluje jako takzvaný polymorf, což znamená, že při stejném stechiometrickém složení mají odlišnou molekulární strukturu. Konkrétně v tomto případě můžete vidět, že tento polymerní fluorid krystaluje jednak jako takzvaný izotaktický lineární polymer a byly izolovány i krystaly takzvaného syndiotaktického lineárního polymeru. Teď bych chtěl říct, že vlastně ta kostra nebo ta páteř tohoto polymeru je tvořena takzvanými rod-like řetězci fluor, cín, fluor, které jsou lineární a ten řetězec je nekonečný. Další zajímavost, co se týče této sloučeniny, můžu říct to, že tyto a podobné, typově podobné CN chelátované organocinčité fluoridy byly použity jako součást membrán fluoridových jonově selektivních elektrod. Přičemž vlastnosti těch takto připravených elektrod byly, řekněme, řádově lepší, dejme tomu ta mezdetekce nebo citlivost takto připravených elektrod byla řádově lepší, než bylo popsáno u komerčně dostupných elektrod. Takže to opravdu to bylo v podstatě taková praktická aplikace a důkaz toho, že i v uvozovkách takový základní výzkum má později uplatnění, dejme tomu i v praxi. No a důležitá otázka je, proč se soustředím na fluorace? Proč teda vůbec tuto chemii dělám? Můžu říct, že fluorované sloučeniny nalézají široké uplatnění, zejména ve zdravotnictví, protože vybrané sloučeniny obsahující ve své struktuře fluor se používají jako účinné složky léků a ve zdravotnictví mají svoje uplatnění i v diagnostice jako
takzvané zobrazovací, případně kontrastní látky. Tady v tom případě se používá takzvaný značený fluor 18F. Samozřejmě další uplatnění fluorované sloučeniny nanalézají i v organické syntéze, konkrétně třeba v syntéze takzvaných značených peptidů. No, a co je takový plán do budoucna, tak my se chceme soustředit v podstatě na ukotvení těchto organocinčních fluoridů na nějaký pevný nosič, tady to PS znamená jako polystyren. Což znamená, že myšlenka je ta, že my na nějakou prostě polystyrenovou matrici pomocí nějakého organického spacetru připojíme nějaký triorganocinčitý fluorid, který by posléze potom mohl tvořit, dejme tomu, náplň, třeba takovéto kolony, a tím bychom vlastně získali regenerovatelné fluoreční hity. Takže tohle je jenom taková idea, jak by to třeba mohlo fungovat, což znamená, že takto ukotvený organocinčitý fluorid by tvořil náplň této kolony. Ze zhora vlastně bychom vzali nějaký substrát, který bychom chtěli nafluorovat, a v podstatě tím, jak by ten substrát procházel tou kolonou, tak potom na konci bychom mohli dostat substrát, kde samozřejmě už ten substrát by byl nafluorovaný. Takže to je taková poslední idea, poslední myšlenka, na co bychom třeba tyhle ty naše organocinčité fluoridy chtěli použít. Tak já vám děkuji za pozornost, a pokud by vám to teda nevadilo, a vzhledem k tomu, že si myslím, že máme relativně dost času, tak já bych vám konkrétně ukázal, jak třeba nějaká syntéza vypadá. Tak omlouvám se teda, že začnu od konce. Ale já jsem si to tady připravil v podstatě tu syntézu tohoto fluoračního činidla poněkud podrobněji. Tak abyste jenom pro vaši představu, jak moc složité je tuto sloučeninu připravit. Můžu říct, že zase tak složité to není. V podstatě syntéza se skládá z jednoho, z druhého a ze třetího kroku. Přičemž výchozí sloučeniny jsou komerčně dostupné a jsou velmi levné. Takže v prvním kroku dochází k takzvané ortometalaci, respektive k ortolitiaci, kdy zavedeme vlastně atom litia do této ortopolohy, přičemž z reakční směsi odchází butan jako vedlejší produkt. Tuto takzvanou litnou sůl poté vyizoluju a nechám ji reagovat s dibutylcín dichloridem. Touto reakcí samozřejmě odpadá chlorid litný a vzniká cílený prekurzor, ten organocinčitý chlorid. Tyto dva reakční kroky je nutno provádět v takzvané inertní atmosféře. To vám vysvětlím o chviličku později, protože toto butylitium i tato litná sůl jsou citlivé vůči vzduchu a vůči vzdušné vlhkosti. No a jak už jsem zmiňoval před chvílí, tak potom, když už mám izolovaný tento triorganocinčitý chlorid, tak stačí vzít pouze nadbytek fluoridu draselného a vlastně reakcí získám tento požadovaný triorganocinčitý chlorid. Co bych řekl tak jako z praktického hlediska, tak výtěžek těchto reakcí se pohybuje kolem těch 90% a najednou jsem schopen připravit, dejme tomu, 10 až 15 gramů tohoto fluoračního činidla. Děkujeme, že vás slyším. Já bych chtěl vědět taky praktickou otázku. Když teda je tam tak veliká konverze, říkáte 15 gramů za nás, tak dá se to třeba už nějaký nacenit?